Já vás vítám zpátky u mého kanálu RPG Forge. Dneska se podíváme zase na zapovězené země a tentokrát na souboj a zranění. Souboj v zapovězených zemích se dělí na akce jako ve spoustě jiných systémů. Můžeme dělat nějaké krátké akce a dlouhé akce. Přičemž můžete mít v jednom kole jednu krátkou a jednu dlouhou akci, anebo dvě krátké akce. Jo, k těm akcím si řekneme za chvilku, co každá je. Teď se podíváme na iniciativu. Iniciativa se tady vůbec neháže, myslím, že už jsem to zmiňoval dřív, tahají se karty. Jo, je tam 10 karet asi, očíslovaných 1 až 10 a každý účastník souboje i každá vlastně nestvůra zvlášť si tahají karty. Co je zajímavé, tak když je nějaká strana překvapená, jo, tak ten, kdo ji překvapil, si může vytáhnout dvě karty a vybrat si tu, která mu víc vyhovuje. Respektive tu s lepším číslem, že jo? Aby jednal dřív. Další věc u iniciativy je, že si můžete na začátku souboje, ne jindy, na začátku souboje, vyměnit karty, tím pádem pořadí, kdo kdy hraje s vašimi spoluhráči. Takže pokud někdo nechce jednat první, nebo naopak chce ten druhý jednat první, tak si můžou ty karty mezi sebou prohodit a vyměňují si tak pozici v kole. Což je celkem dobrý. Jo, je to víceméně, jak když v D&Dčku si pozdržíte iniciativu za někoho jiného a podobně, tak tady si jenom vyměníte karty a prostě jedete dál. Jo, iniciativa tadyhle se netahá v každém kole, ale zůstává na celý souboj. Jak jsem říkal, jsou tu teda krátké a dlouhé akce. Krátké akce tedy vyžadují kratší čas a méně úsilí, takže to může být založení šípu do luku, míření, jo, běh nebo odražení rány, úskok před ránou a podobné takovéhle menší akce, které vám jakoby dělají ten pohyb v tom souboji nějakým způsobem. A dlouhé akce jsou naproti tomu prakticky všechny útočné akce a většina používání dovedností. Jo, takže budete sekat, bodat, střílet, jo, kouzlit, tak to jsou všechno dlouhé akce. Co je další věci, tak v boji máte nějaké reakce, které můžete používat, i když nejste na tahu. Ty reakce se používají právě na uhýbání nebo odrážení útoku. Jo, na nic jiného. Když přejdeme k tomu základnímu systému na boj zblízka, tak to funguje prostě jako ty dovednosti. Jo, používáte na to dovednost boj zblízka. Pokud střílíte, používáte střelbu. Házíte si kostkama podle vaší úrovně schopnosti v téhle dovednosti, takže prostě budete tam mít 3 body, tak si hodíte 3 kostkama na boj zblízka. Potom si k tomu přičtete bonus vaší zbraně. Může to být třeba +1 nebo +2. Takže máte 3 kostky, máte zbraň, která má +2, dáte k tomu další 2 kostky. Tím pádem máte 5 kostek, kterýma házíte. Musíte hodit 6, abyste uspěli. Proti nepřítelově obraně. Ten si bude vybírat, jestli váš útok bude chtít odrazit, anebo uhnout. Jo. Na některé útoky jsou na tyto akce bonusy. Pokud máte štít, tak na odražení máte bonus třeba +1 nebo +2, což vám hodně pomůže. Pokud budete chtít uhnout, například před bodnutím nebo seknutím, tak máte taky bonus. Jo. Ono záleží potom i jaký typ zbraně máte, tak jsou tam bonusy do obrany. Prostě proti seku je třeba na uhyb bonus, +2, řekněme, jo? Takže máte o 2 kostky navíc, pokud uhýbáte sečné zbraní. Ale zase to má tu nevýhodu, že uhnete prakticky tím, že uskočíte, takže zůstanete potom ležet na zemi. Nehledě na to, že když použijete reakci, tak vám to odečte počet akcí v dalším kole. Jo? Pořád můžete mít jenom 2 akce. Tím pádem můžete sice použít reakci v protivníkově kole, ale zároveň vám to odečítá akce ve vašem příštím kole. Takže pokud uhnete, přijdete o jednu krátkou akci. Jo, takže už jako se tam musí mísit nějaký ten taktický prvek, jestli budete uhýbat nebo ne. A jestli si přidáte bonus, aby vás nikdo nezasáhnul, ale ošídíte se o možnosti nějakého taktického pohybu v dalším kole. Což je docela zajímavý. A fakt u toho člověk už musí trošku přemýšlet, jakým způsobem ten boj povede, což je dobrý. Nicméně, je taky dobrý, že u té reakce, pokud prostě hodíte 6, tak tím vyrušíte jednu protivníkovou 6, kterou hodil na útok. Takže se tím můžete dosti zachránit.
jelikož vlastně zranění funguje tak, že pokud vás protivník zasáhne, tak vás zraní za počet bodů nějaké vlastnosti. V souboji na blízko to bývá síla. Jo? Takže zranění síly, řekněme, každá zbraň má jinak. Malinký zbraně mají třeba po jednom, střední zbraně jako jednoruční mají po dvou a velký těžký obouručky mývají třeba za tři. Takže když vás trefí normálně jednoručním mečem, tak dostáváte dva body zranění síly. Plus jeden bod navíc za každou šestku, kterou protivník hodil. Takže pokud on bude mít na útok, řekněme, šest kostek a hodí tři šestky, plus dva za tu zbraň, jo, zranění, tak máte pět bodů zranění síly, což je strašně moc. Takže vás může prakticky sejmout během chvilky, jo? Je to nebezpečný jako blázen, když si vezmete, čím víc kostkama házíte, tím víc můžete hodit šestek, takže ten souboj je strašně nevyspytatelný tady v tomhle pojetí. Tím pádem vlastně vás teoreticky může zranit lehce, anebo vás okamžitě sundat. Jo, a je to úplně na náhodě. Takže to vnáší docela strašně veliký prvek náhody do toho souboje. Jako asi nejvíc, co jsem jako zažil v nějakým herním systému, jo, protože sice D&Dčko má nějakou 20 stěnku, jsou tam nějaký kritikály a podobně, ale jako pořád ta šance je tam nějaká neúplně velká, jo. Ale tady je jako ta náhoda tak obrovská, protože třeba budete fakt házet šesti kostkama a můžete hodit šest šestek. Plus síla zbraně, což je 8 bodů, jo, to vám tu postavu prostě okamžitě zabije. Protože vemte si, že budete mít nějaký základ třeba 5 bodů síly a dostanete za 8. Jo? Takže prostě jste na nule a konec. Jo? Jste vyřazeni okamžitě, ležíte, čau. A pokud vás nikdo nezachrání, tak prostě umřete. Jo? Takže tady fakt souboj jako má koule. Je to fakt něco, co vás může zabít na každém sezení. Jo? Samozřejmě takováhle hra není pro každýho. Jo? Ten pocit z toho, že ta postava může umřít, je takový úplně jiný, než když si prostě jen tak hrajete a hrajete si rok s jednou postavou a pohoda. Tahle hra na to úplně není, si myslím. A je to právě na to, že ta hrozba smrti je tu hodně reálná a úplně běžně se bude stávat, že vám budou umírat postavy. Jo, takže pokud si chcete budovat postavu třeba 3 roky a hrát s ní nějakou super dlouhou kampaň, tak tahle hra úplně asi nebude to pravý ořechový na to. Protože opravdu se může stát, že vám ta postava po měsíci hraní prostě zdechne. Mimo to je tu i nějaká pokročilá verze soubojového systému, kde si vlastně losujete karty a rozhodujete se, jak je budete mezi sebou používat. Což je celkem dobrý, kdybyste hráli třeba duel a ono vám to obohatí takový ten taktický prvek, že víte, co máte k dispozici a rozhodujete se, kdy to použijete a budete se snažit odhadnout toho protivníka, co bude používat proti vám. Další věc je třeba střelecký souboj, který tady docela dobře řeší to, jak střelba funguje. Jo, musíte nabít zbraň, v ideálním případě zamířit a až potom střílet. Jo, pokud použijete akci míření, tam vám dá plus jednu kostku navíc, což se hodí. Pokud nebudete mířit, tak prostě střílíte tak nějak jako od pasu, jo, což se taky dá, ale to míření je dobrý. Nicméně, nabití zbraně vám zabere jednu akci, míření další akci a už nevystřelíte v tom kole. Jo, takže budete muset střílet až další kolo. Takže zase, musíte se rozhodnout, jestli si přidáte bonus a ztratíte útok, anebo jestli vystřelíte, ale zase přijdete o tu jednu kostku zamíření. Což jako jedna kostka furt se hodí, protože když budete mít zase střelbu na úrovni 3, tak házíte 3 kostkama. A ta jedna kostka k tomu už je 25%, jo? Je to velký bonus. Můžete pořád prostě hodit tu šestku na tom navíc. Jo? Takže zase prvek taktiky a rozhodování v boji, co ta vaše postava tam bude dělat. Jestli dostane bonusy, bude je mít, nebude je mít, bude rychleji jednat, jo? Je to zajímavý fakt, jako líbí se mi to, že tady tohleto se tady řeší. Stejně tak se vlastně řeší u střelby vzdálenost. Pokud střílíte na délku paže, máte veliký postih, protože prostě střílíte někomu tváří v tvář hnedka, jo? Což je blbost a ten postih je tam velký. Potom zase, když máte tu vzdálenost už větší a čím větší je ta vzdálenost, tak máte větší postih. Jednoduchý.
Co je zajímavé, tak jsou tu jakési zóny, do kterých je celá plocha bojiště rozdělena. Jo, ty zóny vlastně řeší nějaké podmínky toho bojiště. Což znamená, můžete mít stisněný prostor, můžete mít temný prostor, jo, nebo otevřené prostranství, nebo nějaký těžký terén, který vám blokuje pohyb. Tyhle ty zóny vlastně vám budou určovat, jestli dostanete k věcem, o které se pokoušíte, nějaké bonusy nebo postihy. A většinou spíš postihy, protože ty zóny vás nějakým způsobem omezují. Takže jste ve stísněném prostoru, tak budete mít postih k hodu na útok velkou dvojruční zbraní, protože se nemůžete rozmáchnout. Vlastně tak máte nějaký těžký terén, tak nebudete moc běžet. Když budete mít tmavý terén, budete mít postih na střelbu, protože prostě dobře nevidíte. A podobně. Potom se taky řeší vzdálenosti. No, ty jsou rozděleny do nějakých 5 kategorií, což je prakticky délka paže, krátká, střední, dlouhá a extrémní vzdálenost. No, délka paže, to je jasný, to je na útok na blízko. Zbraní, kterou držíte v ruce. Potom je krátká vzdálenost, která je do několika kroků od vás, takže je prakticky úplně blízké okolí. Střední vzdálenost je až do 25 metrů, což je asi taková nějaká ta rozumná hranice střeleckých útoků. A dlouhá vzdálenost je až do 100 metrů. Pak je extrémní a to už je kam až vidíte. Tyhle vzdálenosti se řeší právě ve vztahu k těm zónám, o kterých jsem teďka mluvil. A ty zóny vlastně ve vzdálenostech k sobě nějak přiléhají. Jo, což jsou vlastně hranice té zóny, kterou si taky určujete. Určujete, kde jsou nějaké hranice zón a mezi nimi potom se řeší ty vzdálenosti. Samotná ta hranice zóny může být prostě buď zakrytá nebo otevřená. Takže buď tam vidíte, anebo tam nevidíte. A pokud je zakrytá, může být ještě vlastně zadělaná nějakou překážkou. Takže buď se do té zóny můžete dostat, nebo nemůžete. Ale není to tak složitý, jak to vypadá. Prostě jednoduše je tu zóna bojová třeba kolem těch 20 metrů a potom to přechází do druhé zóny. Akorát, že vy vidíte do těch 20 metrů, dobře vidíte a potom najednou tam začíná les. Takže to je vlastně jako další zóna. A tam už máte stíženou viditelnost. Takže vy, když budete v té první zóně, v které vidíte, jo, řekněme na louce, ale víte, že v lese je nějaký protivník a chcete ho zastřelit. Jenže tam nevidíte pořádně. Takže budete mít prostě postih za to, že střelíte do zóny, v které prostě nemáte dobrý přehled. Jo, dává to úplně krásný smysl. Prostě jste na otevřeném prostranství a střelíte do lesa, kde nejde vidět, nebo vám to blokuje výhled, blokují to ty stromy, keře. Takže budete mít postih na to, když někoho budete chtít střelit, který se tam ukrývá. Jo, ty zóny vlastně vám definují to prostředí, v kterým se teďka pohybujete v tom souboji. Budete mít prostě jednu místnost a vedle druhou. A jsou oddělený dveřma. Takže máte zónu 1, to je místnost 1. Pak je tam hranice, což vlastně bude pevná překážka, takže tam nevidíte a nemůžete tam vběhnout, aniž byste něco udělali. Do zóny 2, což je zóna, což je místnost druhá. Jo? Takhle si to, je to jenom prakticky jiný názvosloví toho, co běžně znáte. Jo? Jenom si to prostě takhle rozcuckujete, abyste měli lepší přehled. Jo? Budete mít prostě zóna 1, zóna 2, mezi tím je překážka, takže můžou, nemůžou. Jo? Víceméně je to jenom taková asi pomůcka, protože logicky si to každý sám odvodí. Jo? Nebo aspoň teda nějaký zkušenější PJ si to dokáže sám odvodit. Že když budete střílet do lesa, takže prostě nemůžete nebo máte nějaký postih. Nemůžete střílet do lesa, jako to nedává smysl, jo? Protože byste nic netrefili, maximálně stromy. Další věc je sociální konflikt. Není to sice přímo souboj, ale patří to tak trošku do toho. Pořád je to nějaký souboj argumentů. Takže sociální konflikt. Budete házet vzdorovaný hod proti někomu, takže házíte přesvědčování proti jiné dovednosti. Jo, takže musíte přehodit protivníka o počet úspěchů. Takže musíte hodit víc šestek než on, abyste uspěli. Zároveň jsou tu nějaký bonusy v tom sociálním konfliktu. Jo? Takže pokud vy máte třeba přesilu a chcete někoho zastrašit anebo přesvědčit k něčemu, aby se vzdal a podobně. Takže vy máte přesilu, tak máte plus 1, protože je vás víc. Takže už házíte víc. Pokud je ta nabídka, co dáváte, výhodná pro protivníka, tak máte třeba další plus 1. Naopak, pokud je protivník v přesile, nebo ta nabídka je pro něho hodně nevýhodná, nebo ho ohrožuje, tak zase máte minus 1. Jo, takže vypravěč vyhodnotí
celou tu situaci a máte nějakých 5 bodů, které vám můžou přihrát až plus 5 kostek nebo ubrat 5 kostek podle té situace, jo? Což vlastně řeší okolní vlivy, což je dobrý. Jo? Není to jenom hoď si na přesvědčování, no dobrý, přesvědčil ho nebo nepřesvědčil. Jo? Prostě si musíte tu situaci celkově vzít do ruky, kouknete se, co tam je, jo? Má takovýhle karty na své straně, ten má takovýhle karty na své straně, těch je víc, těch není víc, prostě, ale má dobré argumenty, takže prostě dám postih za to, že je jich míň, ale má dobré argumenty, tak dostane zase bonus a podobně. Jo? Takže ten sociální konflikt vlastně řeší i takovéhle věci, což se mi strašně líbí. Jo? Nicméně tohle jsou věci, které si zkušený PJ dokáže už ošefovat i sám. Jo? Ale začínající PJ nad tímhle třeba úplně nemusí přemýšlet a je dobrý, že je to tady napsané, že takovéhle věci vlastně dávají postihy a bonusy. A tím pádem vlastně i do jiných systémů se tady tohle dá replikovat nějakým způsobem. Jo? Když budete mít třeba D&Dčko, tak budete mít třeba obtížnost 15 nebo prostě hody proti sobě, tak když nastane nějaká takováhle situace, tak mu můžete dát výhodu nebo nevýhodu. Jo? Takže si prostě hoď si s výhodou, prostě vezmeš lepší nebo vezmeš horší, když máš nevýhodu. A když si přečtete právě pravidla různých jiných her, tak z toho můžete načerpat inspiraci pro váš systém nebo pro váš styl PJování, který vedete. A další věcí, která na to má vliv, je reputace, která se taky tady počítá. Pokud máte vyšší reputaci jak váš protivník, tak máte zase nějaký bonus, protože jste známější, jo, než on vás zná, slyšel o vás, ví, čeho jste schopní, tak prostě máte vyšší bonus. Když si řekneme něco k samotnému zranění, jo, tak zranění každé vlastnosti má trošku jiný efekt. Jo. Když vám zraní sílu, tak jsou to klasická krvácivá zranění, zlomeniny, prostě těžké rány a podobně. Když vám někdo zraní obratnost, tak se víceméně jedná o fyzické vyčerpání, o únavu, jo, nebo o nějaké omezení pohybu. Naproti tomu zranění bystrosti, což je vlastně inteligence, značí nějakou míru strachu. Jo. Postava může se bát, může spanikařit nebo podobně. A naproti tomu zranění osobnosti, což je vlastně charisma, může mít za následek nějaký špatný pocit, jako je prostě nedůvěra, skličenost a celkově deprese a podobně. Jo, takže každý zranění různé vlastnosti může mít nějaký efekt na tu vaši postavu, když dostane takovéhle zranění, což je jako zajímavý pojetí, protože je to hezky rozčleněný na to, jestli je postava potom unavená, jestli má vážné zranění, krvácí, nebo jestli prostě má nějaký psychický problém, jo? Nebo jestli je jenom v depresi a podobně. Takže vždycky, když se vám zraní nějaká vlastnost, tak to může mít tady takovýhle následky. Což je jako docela zajímavý a není to jenom takový to klasický, jo dobrý, máš to za 3, jedem dál. Jo, tady prostě dostanete za 3 a ta postava bude skoro mrtvá, protože budete mít třeba 5 bodů v té vlastnosti. Nebo ne skoro mrtvá, to třeba u zranění síly, ale u těch dalších vlastností to bude fungovat trošku jinak. Protože může spanikařit, utíct, jo? Nebo dostane nějaký záchvat úplně. Jo? A je to takový zajímavý, jako je to fakt zajímavý pojatý a taky mě to donutilo jako trošku zapřemýšlet nad tím, jak takovéhle věci můžou fungovat i v jiných systémech. Co dalšího musím zmínit, tak je brnění vlastně, jo? Zbroj. Můžete mít přilbici a brnění. Jo, tady funguje to tak, že brnění má nějaké svoje číslo. To číslo je počet kostek, kterýma hodíte, když vás někdo zasáhne. Jo, není to, že vám to přidává do obrany, nebo zvyšuje nějakou vaši obranu na ten úhyb a podobně, ale když vás někdo zasáhne, tak vy si hodíte počtem kostek, kolik je vlastně síla té vaší zbroje. A když hodíte šestky, tak za každou šestku vám to sníží jedno zranění protivníka, který vám dal. Ovšem taky, jelikož je to vybavení, tak pokud hodíte jedničku, tak za každou jedničku se vám ta zbroj poškozuje o jedna dolů. A v momentě, kdy máte nulu, tak už to prakticky nemůžete používat a to brnění je téměř zničený a musíte ho opravit. Jinak už nefunguje. Což je pěkný. Je to taková jednoduchá mechanika a není na tom prakticky co řešit. Jo? Je to úplně easy, nemusíte se s tím vůbec babrat. Není to prostě, že si zvýšíte obranu a co projde, to projde a hotovo. Je to krásně rozdělený, že musíte se aktivně bránit, abyste uhnuli útoku. A potom máte brnění, který vám vyfiltruje tu ránu, kterou dostanete. A zároveň se ještě může poškodit.
Co je velice zajímavá mechanika, tak se mi líbí, jak tady funguje rána z milosti. Jelikož tady to z postav nedělá chladnokrevný hrdlořezy, tak je to dost komplikovaný tu někoho dorazit, když je bezbraný a válí se na zemi. Protože aby se vám tohleto povedlo, tak musíte zaplatit jeden bod vůle a ještě si musíte zranit vlastnost osobnost, že někoho takhle surovým způsobem zabijete. Jo, když někoho zabijete v souboji, náhodou, tak OK asi, ale pokud někdo leží na zemi a je bezbraný, tak je to úplně chladnokrevná vražda a tenhle systém řeší to, že to vaší postavě vezme kus osobnosti. Což je docela zajímavý, protože tohle to se skoro nikde neřeší. Jo? Prostě každý si tam zabije, koho chce, jak chce a ty důsledky pro ty postavy nikde nejsou. Tady jsou. Prostě chladnokrevně někoho zabijete, tak okamžitě vás to nějak penalizuje, protože jelikož nejste chladnokrevný zabiják, tak tohle to prostě normální člověk neudělá. Jsou to potom taky nějaká kritická zranění. Jo? Ty fungují trošku jinak. A jsou na ně tabulky, jo, takže se potom, když dostane někdo kritický zásah, tak se podíváte do tabulky, jaký to bude mít efekt, je to rozdělený podle toho, jestli je to sečná, bodná nebo drtivá zbraň a podobně. A podle toho budete mít nějaký zranění, který si budete potom muset nějak vyřešit samozřejmě, jo, jinak ho budete mít pořád a bude vám dávat nějaký postih nebo něco takového. Jo, záleží na typu zranění. A co se týče samotného léčení, tak to funguje tak, že když má někdo dovednost léčení, ošetří vás, tak za každou šestku si obnovíte jeden bod vlastnosti. Pokud ne, tak si obnovíte jeden bod vlastnosti za K6 hodin. Další věci, co se tady řeší, je hlad, žízeň, únava, respektive ospalost těch postav a například podchlazení. Každá z těchto věcí má nějaký efekt, jestli se můžete vůbec léčit, když jste zranění. Protože když budete mít hlad, žízeň a podobně, tak se prostě nevyléčíte, protože vaše tělo toho není schopný. Takže nejdřív musíte se najíst a napít a potom odpočívat, abyste se mohli léčit. Pokud prostě máte hlad, žízeň, tak to nefunguje a budete pořád zranění a nemůžete se léčit. A další věc, co se mi tady líbí, je to, jak jsou tu řešeny jedy a nemoci. Je to nějak rozčleněný na, řekněme, slabý, silný, střední nebo extrémní, nebezpečný jedy a nemoci. Stupňuje se to, řekněme, po třech. Jo? Takže slabý jed je na 3, silný už bude třeba na 6, extrémní 9 a víc. Jo? A to je počet kostek, který si ten jed bude házet proti vaší výdrži. Pokud uspěje, tak dostanete plnou palbu toho jedu nebo té nemoci a jdete na to. Pokud uspějete vy, tak dostanete nějaký slabší účinek, ale stejně ho dostanete. Není to takový, že prostě uspějete v hodu a dobrý. Jo? I když jsem otrávený, tak se mi nic nestalo. Ne, tak to nefunguje. Prostě dostanete nějakou slabší variantu toho, co ten jed vám udělá. Protože jste prostě odolní, máte silné tělo, které tomu odolalo, ale stejně to na vás bude mít vliv. Jo, je to celkem jednoduše odstupňovaný a je to takový pěkný docela, jako řekl bych. Jako celkově, tady, po téhle kapitole, když si přečtete, tak zjistíte, že ta hra je celkem brutální. Jo, není to prostě žádná pohádka nebo epický high fantasy, kde dobrý si tam běháte, brnění, magický všechno a jedem, jo, prostě dostanu 50 životů, mám 60, tak dobrý léčící kouzlo za 30 a jdu zase na to. Ne, jo, prostě tady budete mít 5 bodů ve vlastnosti, jo, dostanete ránu za 4, tak jste na jednom a prakticky potom končíte a to léčení bude těžký, jo, takže to má úplně jinou příchuť, je to prostě surový, je to drsný a ty postavy budou umírat. No samozřejmě takovýhle setting není pro každýho. No, někteří lidi čekají od těch her to, že tam budou právě lítat v těch brněních, budou mít 100 životů a každý kolo se jim 30 může vyléčit magii a podobně. Jo? Každý na tohle není. Takže musíte si prostě vybrat to, co vám bude vyhovovat. Ale určitě bych to zase nezavrhoval, i když to není váš šálek če. Třeba taky teďka s klukama ze Strangers jsme hráli D&D 5. edici, která prostě není můj šálek čaje, nelíbí se mi tam spousta věcí, ale prostě jsme to hráli, protože na tom až tak jako ve výsledku nezáleží. Záleží na tom, s kým hrajete, prostě jak se vám ta hra líbí a celkově
jak si s tím dobře poradíte. Jo, takže vyzkoušejte si to, aspoň si rozšíříte obzory třeba, i když to prostě nebude přímo na vás. A ti, co si libujete prostě v trošku víc hardcore hrách, tak jenom do toho, pojďte na to. Tohle to bude prozatím všechno. Příště uděláme nějaký díl o magii, o tom, jak funguje a jak fungují kouzla. Protože to je taky docela zajímavý téma. To bude už pátý díl a potom už to asi ukončíme, anebo ještě udělám nějaký zhrnutí v šestém díle. Jo, tím tahle série potom skončí. A přejdu zase na další, kterou mám naplánovanou jako dračí hlídku. A potom budou třeba další systémy. Uvidíme, jak se to všechno tady tohleto vyvrbí. Takže já vám přeju hezký den a mějte se. Čau.